to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu Skyblock miniher a... jak se slyšíte všimli, jak Zekir taky natáčí. A to dneska už točíme asi 6. video po sobě. Předtím jsme natočili ten druhý díl Survival, jak jsme stavili to třetí. Jak jsme stavili to podlahu ve třetím patře a Zekir mě tam furt zabíjel. On mě chtěl bouchnout. To znamená, že je furt pátek 3. července, teď je 6 hodin večer, no na večer, máme spolu už 4 až 4 hodiny, já si pouštím stopky a Zekir, co pak to tu je? Tady to je nějaký jiný. No, já si trochu hrál s stromama a ten jungle strom trošku větší, jak jsem chtěl, no ale nevadí. Já se pojedu, to tady ten blázen udělal. Tady ten spodní, ten je úplně ten původní a pak tady udělal jeden, druhý a další tři nahoru. Já jsem chcel to větší, jenže ono by to pak bylo blbý, protože bys tam dlouho S hore do prdele, prečo sněží. F2? Tak a mám screen, teď potom pošlu. Asi miniatura do videa, tady ten screen. No takže první pojdeme do tohto domu, který jsem staval. Pojď, kde si? No tu. No. Oh, koukám, že jsi zhrál s interiérem. Pěkný, pěkný. No, pojď se pojď tu. To je pěkné. Co? Aha, mě vidno hlavu. Čučorietka. Ne, to je čučorietka. Či je? Asi hej. No. Ne, teraz nevím. Tak jo. To je Minecraft obrazy, no. Ale jinak ty obrazy, čo jsou default, víš, ty je také, čo jsou mám texture packu, tak ty jsou reálné. Jo. Že prostě také obrazy jsou. Nebo jsou trošku rozpixelované. Tak jo. Takže tu, co pak jste udělal? Tu mám kávu. Pozrám telku. Jo. Tak výhled? O, do díry. Repráky. No. Tak jo. A takto kuchyně taká malá. O, pěkný, pěkný. To takto cedulky na tom jsou dané. A tam hore jsou takto také dekorácie. Drobky. A jinak už nič tu. To jsem postavil. Takže, co pak to je dál? No, takže ty stromy. Tohle no, už tady bylo. Tam a jsem toto tu zatím... Toto zatím nechotám. No. A tu jsem robil takto vrátka. Jo. Aj takto ploty. Ale se nedal už spadnout, škoda. Tady se tě vždycky dobře schazoval. No, tak jsem to chcel takto pěkně. Takže tu postavíme něco, nevím, to jsem takto dal, aby se to dalo tu takto vojsť. Počkej, poškodili, když můžu lítat. Tady se taky něco bude stavět? Zatím jsem takto dal. Jo. Maják tady byl, fontána taky. No, a co je tady to? No pojď tu tak pěkně, tu stať a pojď. Co jsi tady zase vymyslel? Ty hajzle. No počkej, jak jsem dělal hnedka ty NT-čka. Ne. Tak aspoň máš tady to. Ale také jsem to tam urobil na to. No, tak dobrý. Vidíš, tak. Taká je horúca, že pozdě tato květky už vyschly. Aha, pahuj. Ty hajzle. Jsi taký šmej, ty vole. To se na něj možný. No jo, takže... Pak když někdo píše, option... že Goro je zlý na Gora. Tak jsem to všechno řekl, no, ty škoda. Gora je zlý na Gora. Tak jsem to všechno řekl, no. Je dobré, ale... Ach jo. Jo. Tam mi zachránil jsem to. Ale jsem spadnul. Takže, a co dáme jako první minihru? Šípová. Růženka. Šípková, nebo šípová. To je jedno, ty hajzel. To mi se tu se nedostane ono. Tak já si přepnu zpátky Fateful, nebo možná si můžu nechat tady ten, tyjo. Moc to tady nereaguje. Ty jak jsem na Skyboku. Tak jo, čili, Zekir, můžeme to zkusit? No. Já bych šel nahoru a ostřeloval bych tě ze spoda, co ty na to? Ještě jsem se trefil, schválně jsem se trefil. Bych třeba tamhle k fontáně. To... Dobré. Tak počkej. Já to chci jenom zkusit, potom budeme hrát normálně. Já chci jenom tady to zkusit, tak napadne.
Tak si givni ten look a ship. Já to si udělám nahoře. Daj si aj ty moje survival, vyskúšam ťa aj ja trafiť. OK, čekej. Čakaj. Tohle je normálně nasněží, no. Si dám jaký ešte jsem infinity. výšce? To 168. Si dám na to infinity. Tak, takže, co si já vezmu, takže... To bude... Kde je luk? Tady, luk, takže... Daj si na to iba infinity, že bys ho nezabil na ranu. OK. Infinity, jednu šipku si vezmu, potřebuju kovadlinu, ta je tu. Počkaj, kam je modela. Ty vole, to je vysoko. Co tam aj nevystrelím. Tak, čo ja si dávam survival? Mám jenom infinity, kaj si, nepam si. Hihihi, aj kaja. Ó, pakže nevystřelíš, ale jo, nedostřelí to sem. No. Čekej. Já chci jen zkusit, jestli tě trefím. Co to dopadlo predo mňa? Aha, to vo vode to je. Hezky. A mám si tě schodil dolů. Ty vole. Hezky. Je? Je? Goro, přestaň. Pojď. Pojď, Zekir, ty hovado, pust. Ty vole, ty máš štěstí. Jak tam jeho běžíš, takový bravenec. Já vyskoč tam hore. Hovado, tu jste jedno. Kajpaxi, kajpaxi. Ne, Zekir, stůj. Já to nevystřelím ani, to nie je fér, já se nemůžem bránit. Hezký kousek, ne, počkej, rozhodnu. Vystřelím to tam vůbec. Nevystřelíš. Padá to zhruba na tu úroveň třetího. Čekej, kam lezeš? Nech mě. Tady to hovaru udělal takovou hoj díru. Nic. Nech mě. Nic. Tam se Zekir. Jú. Nic. Les. Zásah. Jo. No les. On mě chce ujest. To je mater. To mě jsou jany. Tak les. To to mě baví. Konečně. O! A mám mě ještě zabiješ, protože z něj měl zde asi 3 srdíčka. Ty hajza, jak jsi mohl trefit? Jsem čarovný. Tu máš. Já jsem tě netrefil, sakra. Chceš ještě? To je hajzel. Co pak? Jsem tě mal trafit a zabít. Goro tam je. Kuk. O, ty, ne. Au. Jsem tě trafil? Jo. Hej, a mě za ně cinko. A zabil sně. Počkej, teraz je těba, hej. Ne, vyskúšam trafiť. Počkej, já se vezmu luk. Hele, kámo, mě to ani nevystřelilo hore, celkom. Mě to střelilo. Kde si vůbec? Kde tam si? Hore. Kde si tu, já tě ani nevidím. Tak si zvětši render distance. Aha, tam si. Ty vole. Vedle, vedle. Není to lehký střílet, co? Vedle. Střílí to aspoň trošku k tobě. No, na ránu. Hajzle. Jak jsi mu dostal na ránu, já jsem tě netrefil. Počkej, nebo ne, netrefil. Já jsem tě nesestřelil, ty jsi nesestřelil. To máš na tom luku. Kde mám luk? Počkej. Já nemám luk, to není fair. Čekej chvilku. Si jak tam chodí po pod stromy. Sunshine. Hu, ty vole. Co spadnu? Tak čekej chvilku. Jsi rychle tím, co potný luk. Já jsem se chcel trafit na Ujany. Jsem chcel o trošku nižší, aby se nám mohlo aj trafit. Čekej, hetka to bude. Já jsem trošku nižší, aby se nám mohlo trafit. Kde je Goro? Musím si vytvořit nový luk, protože... Si tam dávat teda z té enchanty, poznám. Nedávám. Protože už to mám. Kde si, tam si. Ty vole. To rozletělo. Počkej. Já tam nemám infinity. Tak to ne. Uf. Ty vole, jsem tě trápil a tě to nezabilo. No, protože jsem si hnedka dal to. A mě to cinklo, já jsem aj viděl, jako si no však jo. Cinklo ti to jenom, že víš co? Já jsem si hnedka dal game mode 1, že jsi mě nezabil tím pádem. Teraz tě furt trápím. Tak čekej. Čekej, já se musím dát ještě infinity.
Že čekej, čekej, jeden ší... Počkej, čekej, Zekir, ty to není fér. Kaj si tam si. Ty, to bylo dobrá. Že jo? Ty vole, uuu! Hezky! Ty! Ne, ty jo, to má takový štígro, vidí, vidí toho. Ty vole, točíš? Točím. No vidíš, proto zatím, abys točil. Kde mám věci? Tu mám luk, tu mám šíp. Ty vole, to bylo tě štěstné. Ty vole, ty mám vždycky jakový štěstný. Ty vole, teda jsem buchl za tě, more. No já jsem to viděl, o. Oh. Co si myslíš? Já jsem... Na co jsem tam robil ty hovadiny, co se to může skrýt? Vůbec ne, já to nepoznal, když tady, tady v tom, to je Stone. Mhm. Neboj se, nezničíš to. Ty vole! Hovado. Tu má jsem upěhnout do rány. To je šipovaná, toto tu. Přesně. Konečně to má trošku smysl. Set time. O, trasách. Ty jo, jak to svihnul. Už mě trafí. Vekir. Ano. Vedle. O. Nepojedou by som. Ne, neumírej, neumírej. Tyjo, půl sedíčka. Ty vole. Kuk. O. Jak to? Počkej, znova? Jak znova? No, že mám zase ty samý... Taký luk. Basáž. Ale je těba, nie? Už hej. Aha, ty taký luk. A ty taký trápný, iba Infinity jedna na sebe má. Kde pak seš, kde pak seš? Tu som! Ne, jak si mohl trefit? To bo som skočil za stůl. Šum. Šum. Hezky. Prší. Srdiečko. O ne. Moje si spouk. A proší. No, nezapomínaj, ne? Zdáš se mi to, nebo se blízká venku? Možno. Ty vole! Hezky! Ale neber mi věci, počkej, já si po nich iba dojdem. Sakra! Můžeš. OK. Pojď běhaj, ty idiot. No, děkujem za boost. Tak. Zač? Počkej, já jsem musel taky někam skrýt, to ne? Já jsem teďka děsně na ráně. Dobrý. O, ty šípy tady. Počkej, ty proč nehoříš? Oni nehoří, když prší? No, asi nie. Protože tady nic nehoří. Nic. Ty šípy nehoří. O! O, trefa. Trefička to byla. A Zekir si po těma dojde. Op! Ty... Neber mi věci. Já jsem ti on zachránil. No, jsem myslel, že spadnu dole. Nebylo nutný. Ne, čekej, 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 musíme se zase skrýt. Počkej, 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 on si přehodím to. Dobře. Já taky, čekej. Počkej, teďka já jdu dozadu, čekej, já jdu dozadu. Dobre. Nestřílej. Kde jdeš jako dozadu? Aha, tam dozadu. No tam, teď tady bude. Nesmíš tam furt tvrdnout. Aha. O ne! O ty vole! Byl jsem na té cestě se za tím bíknem. No, hey. OK, pryč. Jo, ale spadnu jsem s ním. A jo, máš pryč? Jo, spadnu jsem s ním. Tak si urob nový. Počkej, já ti to ukážu, já ti to ukážu, čekej. No. Že podívej. Já jsem stál zhruba někde tady, ty jsi mě odhodil a byl tam na tom a z toho se spadnu teprve dolů.
Hej! Tak to nějako? No, asi tak. Střelně, já se to stejně nedostanu. Se střelně jdou. Dostaneš, aha, pozri, tu musíš jít tak na okolo, No, a jak se okolo tady mám asi toho. dostat? A tak dobré, jako chceš. Dík. Ještě tě trápím, je, tě Netrefíš. trápím. Urob si nový luk, to je OK. sranda. Jo. A můžu jít zase nahoru? Jo, čo jako? Já na strom, jako myslím. Úplně na ten vysoký. Tak, nevím, tam ale nedostrojím prostě, chápeš? Infinity. Musíš se tam Tak půjdu třeba dostat. o jeden níž. Ne, musíš jít O jeden níž, půjdu na ten třetí, jakoby, co je na od spoda. tamten. Musíš se tam dostat. Já už. Tak zkus vystřelit schválně, jak nejvíš to vystřelí. Vypni déšť, ať je to vidět. A zkus vystřelit. Jo, vidím to, tak tam půjdu. Na Na ten. ten druhý jedině. Jo, tak já si dám. Já tam vyletím. Ať je to rychle. Jo, vidím to. Tak kde mám stát? Tady někde? Nebo ještě nahoru? Tady. No tam. Počkej, já si ho Čekej, já něco. si dám game mod. No a... Čekni, až Jas. budeme moct. Proč si dáváš kreativ? Já jen jsem malá. Dobré. Ty ten vyletěl hodně vysoko, ten mám doletěl až na ten čtvrtý. To pochybujem. No ale fakt. Oh. Ty šmejde. Jo, je to tam. A já bych aspoň se mohl podívat, jak to lítá, ty šíty. Ne. Ale prostě potom vidíš, který šíp tě trefí a který ne. Hezky. A trafí, jo. Jo, slyšel jsem. Dobré. Dobrý, vedle, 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 ty tam máš nějaký kulomet, ne? O, ty to mal jsem se těl dolů. To těsně na poslední, když jsem to zachytil. Kulomet, vole. No ale Co fakt, vole, to kulomet? tady lítá To furt. není kulomet, to je, vole, minomet. To je jedno, máš tam ovcu. Ty ho zabij. Tak, Ne. tak zastřílej. Čekaj, já ji trefím. Aha. Tak polez. Aha, i kravu tu mám. No, už není. Žu. O, Žu. ty mám ještě vozu do rány, no to stavno. Nemusel jsi mě trefit, kdybych zůstal na... Cože? Jak jsi mě trefil? Ty vole, to vidělo do lištu a ty jsi mě nějak odstřelil. Já jsem se sám trafil. Ty jsi blbý, jak se tě povedlo. Počkej, ti to ukážem, pozeraj. Počkej, já se musím rozběhnout. Ne, Zekir, stůj. Počkej, já si musím dát nový ruk. Aha, Ale já se spadnu úplně. počkej. Aha, tu máš steak. No, co mi je steak? Nevím. Takže tohle. Já teraz idem tu. A kolik ti to ubral, když jsem tě trefil? No, jedno srdiečko mi ostalo. Oho. To je silné. Ty si ma koľkokrát zabil, sa pozriem, hej, idem len tak spočítať. No, ty si zabil určitě Takže... víckrát. Goro, takže 1-0 pre mňa. Potom som spadol z výšky, takže 1-1. Alebo tak si. 4-1, 4-2, 5-2. 6-2 pre mňa. No. Tak. Je za hore nechoď, já to nevystřelím. A ty chci zkusit svoji mušku, tak čekej. Postav se někde a nestřílej, já si zkusím mušku, kde si, tam si. Já jsem ho Kousek. chtěl chytit. Hoď mi ten šip. Jo, OK. chyt. Au.
Ty vole. Tak já jdu o strom níž. Počkej, si musím robiť luk. Takže 6-3. No, tak to máš napísať napríklad, ježiši. Máš to napísať, že 6-3. Cože, jde s něho kreativ, sakra. No, vlastně tě jak pěkně trefil. Tyjo, ty máš kreativ, to není fér. Robím luk. To budeš mít? Šmejde. Kousek, kousek. Jsi ostromnější? Jo. Kde je Goro? Tam je Goro. Boys. Kuk. Proč nešip nehořel? Obe cigán. Jseš cigán. Čekej, já dám den jenom. O ty vole. No, já jsem mrtvý. Tak nie jsem. Proč se mě zabil? Ty jsi hajc. Pojď. Já ne. Ty vole, já jsem se sám trafil. Umři, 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 umři. Já umřím. Umřeš? Ne. Škoda. Čů. Fakir. Bebes. Ty jsi se koupé hejbe úplně pomalu. Bebes. Poč. Ty vole, jak? Kulometná palba. Furt jsem střílel. Nebo jsem tam držel shift a střílel jsem. Takže to je kolik? 6-4. Tak počkej. Je to tam, je to zaznamenaný. To ty vole, keď ty si tiež hore. Jak sa to mám ja do studenia, tě nemôžem trafiť. Tam si. Zasah. 6-5. Je jasné. No však jo, však som tě trafil, se potom pojď na záznam. 6-6. Hej, ale si ma nezabil. To je jedno. Počítaj si zásahy. Já počítaju. Počítaj. Už ho seš? Možno. Já tě vidím. Kuk. Ale kuk. Chápeš, že já se to nemám jako dosadit, chodit nižšie. Proč? To tady baví, mě se tady líbí. Bylec. Dobře. Ako chceš. To se mi nelíbí, ten byl někde tady. Taky, kde pak seš? Prdeli. No, taky si říkám. Dobré, já musím něco teraz urobiť. A toto, že... Toto tu... Proč? Co děláš? Alebo tu musím něco to. Oh, tu si mi trefí špičku toho soupu. Moc. Taky, a to zkusit jakoby střílet na nějaký. Počkej, to, já jsem se nekoukal, to není fér. A mám aj tvoji luk a šíp. Kde jdeš? Zekýr, neser. Já neserem. Ty vole. Dej mi to. Nepačkej, jsem tě hodil dvě šípky. A víš co mám? Víš, co je dobrý? No. No. Co zkusit, jako by, že jsme vletěli na ten třetí strom? No počkej, koliká ty? Jo, třetí. Pojď sem. A že jsme zkusili trefit tam ten sloup. Ten sníh. Sněh, aha. Po
Počkej, ale dáme si jiný luky, ať tam není ten flame. Ať to tam nehoří celou dobu. A ty proč zomrel? Já si dám jiný luk, ať tam není flame. Tak já jim měl rovno. OK, takže... Já si dám obyčajný. Infinity jenom? Počkej, jak se jí Infinity aspoň. Mm. Takže to já nemusím ti dělat, uděláš si. Mhm. Infinity, ho. A já jdu nahoru tam pro ty šípy. Dobrý, mám je. Pěkná hudba mi hraje. Trefil zas? No, sněh. Hej! Sorry. To bylo co? Já nevím. Dobrý, sníh. Kůmet. Sníh. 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 Jak jsme střeli najednou. Sam ty šipy už ani nevejdou. Ty vole. Ne, ty jsi mě taky trefil, ty jsi mě taky trefil. No, já jsem nechcel ani. No, já jsem taky nechtěl. Kaj to je? Jo, ty věci. Takže jsem spadnul. Hej, co děláš? Jsi blbej. Tě chcem trafiť. Co je hajzo? Čekej, Zekir. Já si chci jít pro luk. Ne. Hi. Já pan server. To dobré. Chci pro věci, kde to je tady? Já tady jsem. Tady je luk. Ne. Štěpěkaj. Já luk nemá. Kde je luk? Ne, já borí gora. Já má trafiť. Jo, to máš pravdu. A pustě. Předsadit. Sadí? Jak máš jí v hlavě? Máš jí v hlavě. Počkej, to je taky dobrá hra tady, to se mi líbí. A nesmíš se schovávat, musíš furt běhat. Já tě jen provokujem. To běháš, ty debil. Kráva. Moje kráva. To má se tě trošku másně vběhnout do rány pěkně. A je krava, aha, krava. Jo. Kuk. Ale jsem tě jednou trefil, takže jsem spokojený. Co těch šípů tady? Ty šmejde. No počkej, máš taky štěstí. Máš. Co asi? Kolik už máš šípů? Já jeden, já jich sbírám. Když po nich běháš, tak je musíš sbírat. To já sbírám, nejde. Nebo chápeš, máš na tom Infinity, takže to by bylo množení šípů. Co jsem říkal? Majka, hrajeme, neučíme. Já tě mám množení šípů. To čo goro, tak ti to nejde. Kuk. Ty vole, když jsem se mířil pořád nějak se trefil. Prase. Jsi ty. Kuk. Co jsi to řekl? Nic. Jaká je zase ten trouba? Troubelina. Utíká pryč. Troubelina. Aha, mám ambil. Ty vole, pojď běhaj. Ne. Prejdom. Teraz já, hej, teraz si to vymeníme. OK, tak sem pojď. Čekaj, dáme jedna, modi. Dva. To tam je na tom Infinity, dobré. Čekej. Mhm. Já tě nechám se rozběhat. Pata, pata, pata. Oh. Pojď běhaj, pod druhý. A já jsem tě zabil, že to se počítá. No je dobré. Ty vole. Hajzo, jedno. Není to jednoduchý, co? No není.
Čo si, že mi utečeš, keď je tam ja? Ty vole. Au. Hej, čekaj, ja sa nemôžu rozbehnúť, čekaj. Dobre, a teraz mám magii, dobre. Ja trošku taký teďka, prší totiž. Počul som ťa. Ty vole, dělám ten príkaz tu. Ty vole, to je hajdel. Už koľko šipol sebe. Neviem. Nekoukám asi. Vole, to čo bolo? Čo? To bolo? Co bolo za čítarinu? A mateš? Čo, to jak si ma shodil? No, to taky. Cheater. What? Dokud tě nezabiješ. Možná jsme to měli měřit ty časy, kdo to zvládl dřív. No dobře, ty. Tak co máme teďka? Ještě šipkovanou? To je sranda. Hodně to. Teďka jdeš ty? Počkej. Já jsem řekl, kolik máme natočí, no. Už dost. 30 minut, tak dáme ještě jednou teďka. Tak já zabiju se pizzu. Ještě raz já a potom ty. O, dobře, odletěla. Tak jo. A tu máš toto, zober si to. Co s tím, hoď to do bojdu. Ty vole, to mě doletělo. Ty vole. Ty taky ne, škoda. Můžu? Hotovo parkour, čo? Jsi to viděl? Viděl. Kuk. To bylo chyba toto tu. To bylo, no. Pojď, ne! Hezky, tak teď to bylo hodně rychlý. Nebo jsem robil debilitu. Ale ten parkour byl dobrý, co jsem tam drbal. Jo. Pojď, pojď mi to. Počkej, už máš kreativ, to není fér. Tak to ukončíme? Ještě raz, ty pojedeš. Na tak chytej. A čekej chvilku. Já jsem. Survival. Můžeš. Počkej, něco se ká teďka malinko. A co? Hajzle. Tam se trafím. Tam se trafím. Vážně? Ty vole, to bylo děsné. Ne, pusně. A to jsem nemohl trefit do branky. Ne, ne, ne. Jsem si pěkně počkal. Dobré. No, jsem si taky počkal. Tak to ukončíme. Goriš. Ty vole. Ten úk nějako jsem stočil. Ten tak ho zahoď. No dobrý. I ten šíp, dobrý. Tak, že to ukončíme. To okolí pojď, šípu. Pojď ku grovým vodám. Dneska jsme si nedali skrývavačku a tu grové vody, také lázně. Tak jo, jak mi to teda pro dnešek ukončíme, děkuji vám za shlédnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud tam nezapomeňte ho ohodnotit, určitě si rádi přečtěte naše názory, dneska jsme se celou dobu odstřelovali, ale vymysleli jsme několik nových her. No. Mě teďka ke konci jsem vymyslel tu šipovanou, takže to si přibírám já na své konto. A my se s vámi pro dnešek ukončíme a zase někdy, ahoj. Čus.